Prima uvádí Simpsonovi. Můj táta je Bůh. Krastyho vánoční speciál. Hej, hej na seně. Moje předvánoční chování podporuje těžbu uhlí. Třetí den bez nehody. Co je, zmizte! Homre? Co je? Homre je milé, že si tě Líza tak idealizuje, ale zachází to moc daleko. Máš pravdu. Řekni, že má pravdu. A co jsem řekl? Mám 5 sekund zpoždění. Takže já promluvím s Bartem, ty promluvíš s Lízou. Musíme dát naši rodinu zase dohromady. Dobře, ale proč mi vždycky říkáš to nejdůležitější ve chvíli, kdy usínám? Protože si myslím, že konverzace v ložnici je pro manžele to nejdůležitější. Co? Jak jsem se ocitl v kostele? Jsem doma! Pustilo jí to. Upřímně přesně tak by to mělo být. Děti rostou, tátové umírají a jen vítr se ti šeptá proč. No já vím, nechci další ztrátu a nechci ti svou blízkostí pokazit život. Žádný problém. Marč, pojď sem! Co pak je, zlato? Mám ten příšerný pocit, jako když dočítám skvělou knihu a vím, že až ji dočtu, tak něco navždy skončí. A zrovna o tom jsem si s tebou chtěl popovídat. V posledních týdnech jsme si užili kopec švandy, ale k tátovi nebudeš vždycky vzhlížet tak jako teď? Idole, neexistuje nic, co by mohlo snížit mou úctu vůči tvojí osobě. Když jsem byl kluk, tak jsem chtěl být jako on. Ale teď se za dveře nevejdu. Nejsem zas tak dokonalej, jak si myslíš. Dobrá, tu knihu dočtu. Ale pamatuj si navždy, že jsi můj táta a že nikdy nezapomenu, jak jsme spolu... Sakra! Takže, Barte, abys věděl, že tě máme taky moc rádi, můžeš si přát jednu věc a my ti ji splníme. Kopnout Homra do zadku! Co kdybys to ještě promyslel? Kopnout Lízu do zadku. Mít narostky každý den. Nemuset si čistit zuby. Nechat se vyučovat psem. Věc Kinrovi tankem do baráku. Otevřít si ve sklepě hernu. Mít milenku. Ty ses ještě nerozmyslel. Nehoň mě. Začít si spořit na penzi. Mít milenku. Vzít si i balgin. Tak jo, rozhodnu to. Kopnout Homra do zadku. Klidně kopej, jestli ho najdeš. Co pak vypadám jako nějaká utahaná mamina z předměstí? No, někdy když si po flámu. Nezbec! Já jdu první, mám Teslu. To jsou moje klíčky, za to tě potrestám svou kostí. Opakuji, já mám Teslu a přivolám si ji takhle. Kdo způsobil tuhle hrůznou biblickou zkázu? On to byl. Proti nočnímu pomočování se doporučuje před spaním nepít a jít na záchod. Zapsu, co teď řeknu, ale až se příště počůráš, ať ti dají na zadek další. Tátu jsem měla ráda vždycky, ale tohle bylo něco nového a báječného. Obdivovala jsem ho. Jednou ročně mě bral do technického muzea. Au! Au! A teď si půjdeme dát zmrzku. Lízo, rozpouští se ti to. Tatínek ti s tím pomůže. Ještě trošku. Ještě. A ještě trošku. Jejda. Tatínek ti to sněd. Vem si mojí. Díky. Tatínek ti po... To zvládnu. Asi budu plakat. To ne, pláč, kotlety nepřežiju. Zelená. Na to je teď pozdě, hraj si radši s houkačkou.
76, 82, 79. Homre, to je počasí. Homre, chtěla bych, aby se věnoval Líze. Vždyť jo. Jak to jde, zlato? Hopla. Vůbec ní nemluvíš, ani se na ní nepodíváš. Jo, to by se zdivila, jak mám naši malou Lízu v merku. Ano? Tak co třeba právě dělá? Jezdí na poníku? Fouká do klarinetu? Protestuje za velrybu.